tisku. Cher souhlasila s fotografováním ve víře, že potom... Dámy a pánové, zástupci tisku, Cher souhlasila s fotografováním ve víře, že potom ji už nebudete obtěžovat a necháte ji konečně na pokoji. Tak děkuji vám mnohokrát. Děkuji. Dovolte, pardon. Promiňte. Hlavně buďte v klidu, bratranec Aira předvede jedno ze svých nejlepších čísel. A než na ten podvodek tisk přijde, Cher mezi tím projde kuchyní a může potom venku klidně strašit malý děti. Je strejda Aira připravený? Oblík si ženský šaty. To já vím. Celý ti to vysvětlím až později. Děkuju. Co? Jenom mě tak napadlo, že než jste mi vpadla do života, nikdy jsem urgentně nepotřeboval transvestitu. Já vám říkám, že bratranec Aira určitě perfektně odvede pozornost. To prostě klapne. Stejně nemáme už čas vymyslet něco jiného. Tohle to skočili naposledy. V Obludáriu? Ano, Cher přece podstoupila v operaci. Řekněte, že pořád bere kortizon. Jo, jak jsem říkala, tisk si bratrance Airu pochopitelně zamiloval. No víte, všechny tyhle kostýmy muši je moje tetička Reny. Tento, co měl kolem pasu, bylo z houpací sítě. Ano, bylo to úchvatné. Zejména ta pasáž, kdy mu to prasklo. No, já vím, já už to viděla prasknout, ale ještě nikdy rozvalit se. No, aspoň, že se Cher dostala v pořádku ven. Jo, i když si myslím, že Aira si dost užil, když se po tom vystoupení snažil sehnat taxíka. No jo, konec dobrý, vše dobré. Jo. Doufám, že jste si jednou provždy dostatečně uvědomila, k čemu může dojít díky ženským drbům. Určitě. Promiňte, pane,